New Yorkský, ty dva věžáky. Pěkný muzeum. Je plátno nebo? Ne, to je zeď a popinavý rostlinná zdi a předtím stojí stromy skutečný a ty hážou stíny na to, takže se to tak motá všechno dohromady. To je zeď. To je kamera. Tak to jsou ty fotky těch dvou indiánů z té Inky? Ne. Blbě to stojí, víš to. Bych takhle neměl ani to. Náčelník? Náčelník jmene nějakého tady ze severu státu New York. Indiánka, to nevím, odkud byla nebo co, ale to bylo z podtlachu indiánů, oni tady mývají takový srazy v jednom baráku. Máme. Ten spát, ten druhého zvednul. Ten byl výborný, tady ten krásný člověk, byl španělský Harlem. Fotéka, pokusím se to v Česku nějak, tam někdo o to měl zájem možná. Nějaký požár? Ne, pára. Tam to je napsané.